Tak máme takové víkendové téma. Máte zkušenosti, Karle? Dobré ráno vám přejeme. Dobré ráno. No dobrý den. Máte zkušenosti taky, že si dáte třeba někdy skleničku a pak musíte vystřízlivět? No tak to jako jinak nejde ani. Jak se dostáváte z kocoviny? Nejsem pořád naložený ve skleničce, abych nevystřízlivěl. Jak se dostáváte z té kocoviny? Já piju dobré víno, takže kocovinu neznám. Jako, souhlasím. Znám to ze studentských let, když byl prostě takový, já nevím, nitranský kníža, nebo já nevím, co to byly za vína tenkrát, že jo, velkomoravské bílé. Grácie. Grácie, to bylo dobrý. To bylo docela fajn, to byla jednička. Jako, ale velkomoravské bílé, to jsme pili vždycky s Jirkou Bartoškou před zkouškama a říkali jsme tomu kámen mudrců. Herec Karel Heřmánek je principál divadla Bez zábradlí. Veřejnost zná jeho ukázkové manželství s moderátorkou Hanou Heřmánkovou. Občas si do něj rýpne bulvár. Každopádně, kdybyste na něj chtěli jít do divadla, je většinou plno a představení jsou na dlouhou dobu beznadějně vyprodána. Mám tady takový malý ranní rozstřel. Poprosím jenom o stručné odpovědi. Jak se máte? Dobře, teďka v současné době dobře. Dostal jsem tady výbornou kávu. Kolik vstáváte? Jak kdy? Máte radost ze života? Plus minus. Co vám přáli sudičky? Asi hodně štěstí. Jaká je vaše paní? Moc hezká a moc milá. Udělal jste někdy krok vedle? Moc krát. Co rád snídáte? Anglickou snídaní, míchaný vajíčka, tři vejce do skla. Začněme u divadla. Co se vám vybaví, když řeknu bílý obraz, asi tak 120 na 140 cm? No to se mi vybaví. A samozřejmě naše poslední premiéra, která byla teďka asi já nevím, jak je to dlouho už. Ne, my jsme to hráli poprvé na Silvestra vlastně před premiéru. Takže novinka skutečně. No, čest. Tahle hra prošla téměř všemi českými divadly před nějakou dobou. Proč do Bez zábradlí dorazila až v tuto dobu? No ono to tak není úplně, protože my jsme to hráli už vlastně jako asi před 20. To strašně utíká, pro boha, jako možná asi 30 let, možná je to jako. A tenkrát vlastně to nastudovalo Městské divadlo Pražské, jako. A přišli za mnou právě tenkrát Honza Hrušinský a Zdeněk Žák, kteří v tom jako hráli ještě s Otou Bruskem, mladším. A říkali jim, tak oni si přiznám, to tady nejde, to představení, my ho máme rádi, jako nechci to vzít k sebě, jako. Takže jsme vlastně to představení převzali a to se to hrálo vlastně poprvé vůbec jako v Čechách, tenkrát to představení. A protože jsem věděl, že to je moc krásná hra a uvolnili se práva, tak jsem okamžitě proto potom vyskočil, protože je to taky hra ekonomicky výhodná, což je pro nás jako velmi směrodatné. Je to pro tři lidi a je to hra velice kvalitní. Teda. Myslíte, že to téma je současné? Určitě to je současný pořád a bude asi pořád, jako, protože je to opravdu povedená hra. A je to hra nejenom o tom obrazu, je to o lidských vztazích, jako o přátelství, o lásce vlastně. Tak jako, je to o pochopení jednoho k potřebám druhého, prostě tak, jak to je prostě přátelství a v lásce, co je důležitý, je schopnost pochopit toho druhého. Tam jsou tři různé charaktery mužů. Vy tedy hrajete toho, co si impulzivně koupí takový bílý obraz za neuvěřitelný částku. Co s ním máte společného? Jako s tím obrazem? Myslím si spíš s tou postavou toho muže. No tak on je to tak trošku jako snob, možná, třeba, jako, ale jako já to chápu, že má, dokonce mi Jirka Bartoška říkal, že má od Melicha nějaký obraz, který je dost podobný. Hodně podobný. Jako, a byl poměrně drahý, nevím kolik, teda tomu se mi nesvěřil, jako, ale jsou obrazy samozřejmě a jsou různý, každá věc, ať jde o cokoliv prostě, tak má někoho, komu se to líbí třeba, jako, no. A zase to druhýho vytočí, prostě si říká, no to je neuvěřitelné, jak může vůbec něco takového si někdo pořídit, a teďka může jít o obraz, o pejska, o cokoliv. Vy jste to hru známe ze života. Nejenom režíroval, ale i v ní hrajete, tak jaké je to režírovat sám sebe? Není to tedy na Bez zábradlí poprvé, tak? No už je to moc krát, ale ne, že by to byla moje jako ctižádost od začátku, jako já jsem spíš chtěl hrát a mít jako lepší režiséry, než jsem já, ale zase, protože to divadlo žije ve skromných podmínkách, jako tak už si nemůžeme dovolit to, co jsme si mohli dovolit na začátku, třeba, že jsme tady měli opravdu výborný režiséry z Ruska, řekněme, nebo z Maďarska, ze Slovenska a tak dále, tak já jsem vždycky chtěl samozřejmě, abych pracoval jako s těmi lepšími, než jsem já, teda, jako jo. Co to znamená, že divadlo žije ve skromných podmínkách? No tak ve srovnání
srovnání s ostatními divadly, ale já skutečně bych na tohle téma nerad jako nějak hovořil, abych si stěžoval, protože koho to zajímá vlastně, že jo. Prostě my nemáme ty podmínky prostě adekvátní, jako mají ostatní divadla, jako no, prostě by máme. Sponzorské dary přijímáte, pane Hřman? Rád. To znamená, že když kdyby se rozhodnou... Kdyby byli zájemci, prosím vás, tak hlaste se, ano. Když se rozhodnu poslat vám 100 000, v pohodě, berte. Jo, neurazím se. Zdaníte to a neurazíte se. Ano, určitě. Okay. Domluveno, ještě si o tom promluvíme mimo mikrofon. Impulzovi mají velkou radost, protože naše pozvání přijal herec z první herecké ligy, Karel Hřmánek. Já si vás strašně pamatuju ze Smrti krásných srdců. Říkám to dobře. Jak vzpomínáte na ten film vy? Jestli můžeme trošku zalovit minulosti. Tak, ne často samozřejmě. Že byste tím žil denně, ale, ne, ale přesto. Ne, ale tak jako jsem samozřejmě rád, že to mají lidi v paměti a třeba mě třeba zastaví a taky říkají prostě, že ten film se jim líbil. Já hrozně rád vzpomínám samozřejmě na pana Kachyňu, kterýho jsme se měli opravdu rádi a podařilo se mi, že jsem s ním dělal vlastně 3 nebo 4 filmy jako za sebou úplně v sérii, tak jako jo. Takže to byl moc hezký vztah, tak bylo to hezký. Můžu vás poprosit, kdybyste se přiblížil trošku blíž k mikrofonu, aby vás slyšeli i v Ostravě. Honza vzpomíná na Smrt krásných srdců. Určitě si udělejte pohodlí, žádný problém. Já zase vzpomínám na Lucifera z Čerty nejsou žerty, to je prostě moje nejoblíbenější pohádka. Jaký bylo natáčení? No, tak jako příjemný. Řekněte mi to. To jsme se tak jako vyřádili samozřejmě, já mám na to vzpomínku jako teda jedna asi z mnoha. Já jsem tam tak trošku jako improvizoval u toho a ten Hynek Bočan říkal, hele, já si myslím, že tohle už by ten čert neudělal. A já jsem říkal, Hinku, už jsi někdy viděl čertka? Tak říkal, tak si dělej, co chceš. A bylo povačem. Je pravda, že herci rádi hrají záporné postavy? No určitě jo, tak jo, určitě. Já teda rozhodně bych dal přednost teda jako nějakému Sičákovi, než takovému, no ani by to ke mně nešlo být nějaký. Jako... Proč si myslíte, že to má člověk jako rád? Protože si to v běžném životě nemůže dovolit, proto je fajn být tím záporákem. Možná taky, ale je to barevnější prostě, no. Než být dobrá kot kosti. Být hodný je nudný. Měl jste někdy politické ambice, Karle? Je, v žádném případě, to ne, to vůbec to mi nehrozí a nikdy nehrozilo. Předpokládám, ale že vás někdo lákal. V minulém režimu. Předpokládám, že vás někdy někdo láká. Ale tak jo, tak jako nějaký náznak třeba byl, ale vlastně já si k tomu vůbec nehodím. Jako to. Dobře, jestli můžu otevřít to téma ještě trošku, co vůbec říkáte na současnou politiku v Česku, na to novodobé zřízení, ve kterém žijeme přes 25 let, přes no, tak jako čtvrtstoletí. Jsem asi jako patřím jako k mnoha lidem, kteří patří k těm, že jsou z toho tak trošku jako rozčarovaní. Asi jsme si to představovali trošku líp, no, ale to tak bývá. Chyba je v politicích? Chyba je v lidech. Nedá se to změnit za těch 25 let? Já si myslím, že se člověk nezměnil od svého zrodu vůbec. Jako. Pozorně jsem vás poslouchal na začátku našeho rozhovoru a vy jste řekl pěknou větu, pochopit toho druhého, to je v životě to nejdůležitější. Není to právě o tom pochopení, že lidi si přestali naslouchat a vůbec určitě, se? Určitě a pak jsou tady prostě takový fenomény, které jsou věčný a to je například třeba závist. Jako, že to je, myslím, že to je tady v Čechách. Doktor Železný říkával s oblibou, že to je hnací síla českého národa. Jo, já říkám, že závist je jistá forma uznání. Zůstaňme u toho, to vaše se mi líbí, ten váš výklad se mi líbí o něco víc. Posloucháte Impuls, naším hostem je Karel Hřmánek, posluchači píšou dotazy na 774-393-8. No, dost jich tady přišlo, Karle, řeknu vám teda, lidé vás mají hodně rádi a ptají se zrovna Lukáš, se teďka ptá, kterého filmu si ceníte nejvíc, kde jste působil a hrál a vystupoval? No, tak... Já jsem samozřejmě všechny ty filmy, co jsem dělal s Karlem Kachyňou, tak ty mám opravdu rád, mám na to krásné vzpomínky, ale taky jsem měl moc rád Zámek v Čechách, což jsem dělal právě s paní Jiráskovou. Mm-hmm. A to je film, který, ten scénář se mi moc líbil a mám hezký vzpomínky vůbec na to natáčení, co tenkrát dělal režisér Holý.
Mirek z Vlašimi se ptá, jestli jste stejně vášnivý rybář jako ve filmu Smrt krásných srdců. Ne, rybář nejsem, vášnivý vůbec ne. Jednou jsem byl v životě na rybách, jako nás vzal prostě takový velký fanda do rybářství, tak nás vytáhnul taky na Lužnici někam, jeli jsme strašně daleko. Vzal jsem sebou červený víno, že si uděláme jako svařený. No a seděli jsme tam asi 6 hodin prostě, teďka vůbec nic mi nebralo, jako až pak byl takový náznak, jako že co si se tam jako chvěje dole, tak jsem už je takový záběr drsnej a rozkopnul jsem prostě to víno, který už bylo prostě, takže jsme už pak neměli ani co pít, jako ono zima tak, byla. Vzpomínky děsivý. S impulzovým je dneska snídá fešák Hubert. Napadlo mě, že bych vás taky mohl takhle častovat, šetřil jsem si to. Říkejte fešák Karel. Okay. Fešák Karel. Já tady mrkám tak. Celou dobu. Ranní vysílání na Impulzu. Karel Heřmánek, náš dnešní host. A vy posíláte dotazy na linku 77439 38. Je tady dotaz, který se hodně opakuje. Jak jste se seznámil s paní Hanou? Tak seznámili jsme se v dabingu. Hanka byla tenkrát jako hlasatelka v televizi. Československé televizi, ano. Tenkrát Československá televize, pravda. A mi se hrozně líbila teda samozřejmě. A nebyl jsem sám, ona měla spousty ctitelů. A ona přišla do toho dabingu, ale nebyla nalíčená. Mm-hmm. A tím pádem byla ještě krásnější. A tenkrát tam byl Ota Laskovič a já jsem říkal, prosím tě, kdo to je? A říkal, no to je ta hlasatelka. Teďka se chtěl říct, Heřmánková. Tenkrát Vávrová teda. Jako jo. No a tak jsme spolu jako dabovali a byli jsme spolu u toho mikrofonu a já jsem měl takovou dobrou náladu ještě po ránu, jako jsme měli předtím nějaký takový flám, takže jsem byl takový ostřejší a takový odvážnější. No a dali jsme si, já jsem Hanku pozval hned na představení večer a odvážel jsem mě ještě potom taxikem, protože jsem měl nějaké natáčení hned po tom dabingu, tak mě odvážili taxikem a vystoupil jsem někde na Příkopech, myslím, že to bylo, a bylo to neuvěřitelné. Kdybych vstoupil do chodníku, jako, tak bych se nedivil, ale já jsem vstoupil do ulice a měkce jsem došláp do příšerního hovna. Jo, takže to bylo romantické. Znamení prostě, jako jo. Štěstí na celý život, přesně. Štěstí, jako jo, no. Poslouchá nás paní Hana nebo spí teďka? Já nevím, jestli naslouchá. Hanko. S Impulzovými dnes snídá herec Karel Heřmánek, ještě jednou dobré ráno. Vy už také se... dobré ráno všem vašim posluchačům. Děkujeme. Vy už se celkem pravidelně na scéně potkáváte se svým synem Karlem, tak máte ještě tendenci ho poučovat anebo ho berete jako rovnocenného partnera a herce? No, rovnocenného partnera jistě, ale jako režisér ho samozřejmě musím vést, jako nejen jako tatínek. Co jste spolu naposledy zkoušeli za hru? Jistě, pane premiére, což je taková vlastně, je to, vychází to vlastně z toho slavného seriálu, jako, ale teď, tentokrát to autoři napsali jako opravdu jako čistou divadelní hru a je to moc pěkný, přeložil to Martin Stropnický moc hezky a on to původně chtěl vlastně u nás režírovat, ale pak se dal na politiku, takže vlastně neměl čas a mě to takhle spadlo vlastně do klína a ještě mi s tím pomáhal, protože tenkrát jsem si tak jako úplně nevěřil, protože to je velká role, co tam hraju toho premiéra, tak jsem si ještě pozval ke spolupráci Michala Pavlíka a jsem mu za to vděčný, nám pomáhal, tak vlastně to tak jako kontroloval. Takže to probíhá něco ve stylu, Karle, jak to hraješ, prosím tě? Co pak to jsou nějaký emoce? Nevěřím. Řešíte zkoušení i doma? Jo, určitě to. Pardon, já jsem... Určitě, samozřejmě vůbec, jako když se zkouší, tak jako všichni herci to prožívají a to nekončí zkouška tím, že dvě hodiny je padla, ale každý si to nosí domů prostě a ještě o tom přemýšlí a jako žije se s tím, jako jeho, setrvalý stav. Jeho kariéra celkem teď letí vzhůru, mluví se o něm ve všech možných oblastech, tak jak to sledujete? Líbí se vám, co se okolo něj povídá? No tak já nesleduju, co se o něm tak povídá, ale viděl jsem ten dvoudílný televizní film, co dělal Viktor Polesný, ten Zločin v Polné a musím říct, že se mi to moc líbilo. Jednak ten film a opravdu Kája, tam bych řekl, opravdu zazářil, moc se mi líbilo. Co dělají vaše ostatní děti?
Tak nejstarší dcera, začnu s té nejstarší dcery, tak ta je výtvarnice. Ta mladší dcera, tak ta dělá fyzioterapii. No a pak máme ještě ty tři kluky. Jeden teďka je, ten dělá filozofii, je v Oslu na jeden semestr. Teďka tady na krátké návštěvě. A, no, tak Karel dělá to, co dělá. Nevím, co všechno dělá. Spoustu věcí určitě. A ten nejmladší syn František, tak ten chodí na gymnázium. Co vy máte šanci a čas navštěvovat i jiná divadla, než to vaše? Čas bych měl třeba někdy mnohokrát, ale tím, že bydlím za Prahou, jako, tak musím se přiznat, že jsem už línej prostě zvednout ten zadek, když je volný večer, jako, a těch večerů není moc. Jako, chodím, ale už jako na věci, které mají prostě nějak, vím, že to má nějaký renomé a že se nespletu, když na to představení přijde. Co vás zaujalo třeba v poslední době na scéně? Co jsem viděl naposledy, no tak počkejte, vidíte, teďka jste mě trošku zaskočila, no tak jo, ano, Kája hraje s tou Prague Shakespeare Company, a což je, jsem za to moc rád teda, protože on se zdokonalí výborně v angličtině a hraje tam taky moc hezky teda a jsou to strašně milí, sympatický lidi a teďka tam hrají Shakespeara Mnoho povyků pro nic. V originále, opravdu v angličtině? Jo, jo, samozřejmě, to se hraje v angličtině, no, ale můžou na to samozřejmě čeští diváci, protože tam titulkovací zařízení, no, a dneska už ty mladí jako umí anglicky, takže se v tom orientují. A je to zajímavé provedení, protože se to hraje jako, že je to situovaný za druhé světové války, když byl Londýn bombardovaný a ti herci, nebo to ani nejsou horci, spíš ochotníci, nebo koho se nadšenci prostě jako, tak to vlastně dělají jako rozhlasovou hru. Takže je tam i ten Shakespeare, pak je tam ten humor, který je samozřejmě v tom studiu zvukovým a má to jako velký záběr, takový široký. To představení, byl jsem z toho nadšený a dokonce jsme se s tím režisérem, s tím Guyem Robertsem domluvili, že bychom vlastně to přenesli k nám do divadla, že bychom udělali českou verzi. Takže to je to, na co se teďka chystáme. Tady máte z Kačerova pozdrav, že prý máte ten nejrajcovnější hlas. Kdo to říká? Tady je to bez podpisu, ale máte prý nejrajcovnější v Kačerově. Někdo nám to napsal. No, je to slečna nebo... Nejspíš to... Ne, bude to slečna, jednoznačně. Doufíme. Bude to slečna, jednoznačně. Je to pořádku. Katka vám píše, jaký máte vztah ke sportu a domácím pracem. No, kdo... Asi ambivalentní. Myslím si, že to ne. Ne, teďka jsem začal chodit cvičit po delší době jako, a musím říct, že mi to dělá dobře skutečně, jako ty endorfiny jako se uvolní, takže je mi chvilku dobře a pak se zapře mi nechce rozvědčit. No a domácí práce, no tak nemám čas. Důležité je, že se to vyplavuje, ty endorfiny. Ano. Pane, při uklízení nevím. Teda, při vysávání prý taky, četl jsem někde nějakém chytrém serveru. Pane Hřbáku, máme velkou radost, že jste přijal pozvání k nám do Impulzu. Děkujeme za to, že jste přišel. Pozdravte svoji krásnou paní. Pozdravuji tě, Anko. A vaše děti, celou rodinu a budeme se třeba za rok těšit tady? No, třeba dřív. Za půl roku. Domluveno. Mějte se hezky. Krásný víkend. Ať se vám daří. Naslyšenou.